Radim Kakáč. Dobrý den, Abdul. Dobrý den, Spěděně v Posrar. Dobrý den, Abdul. Pojďte dál. Takže, pane Abdule, kde vám ty složení prováděly nekalosti? Pojďte za mnou. Jak můžete vidět, tento barák je posetý těmito dírami. Nevím, na co je používají, ale mám tady v baráku díry. Tady mi na pergolu naskládali harampádi, udělali se tady skládku. A je to všechno? Ne, ještě ne. Tady mi urvali vřešťan z plotu a ještě mi uřízli katalyzátor z auta. Pojďte se podívat. Je to tady, pojďte dál. Momentálně u mě žije kolega z práce. Je to manžel paní Ludvigy, ale ještě neví, že jeho žena tragicky zemřela. Ludvigu, mám tu návštěvu. Je to má žena Ludviga. Ne, Ludvigu, tvoje mrtvá žena to není. Dobrý den, Radim Kakáč, tohle je můj kolega z Pětihně Posrar. Ludvík, dobrý den. A tamhle vidím ten katalyzátor. A můžete nám ukázat to auto, ze kterého vám to ukradli? Po ně to odřízli. Podívejte se na tu práci. Pojďte za mnou. Ukážu vám, že to zní jako traktor. Dobrá. To opravdu zní jako traktor. Kde je Ludvík? Kam se poděl? A jo, Ludvíku! Přísahal bych, že tady ještě před chvíli byl. To není možné, jako by se po něm slehla zem. To byl určitě ti přízraci. Podle mě ho unesli. Musíme zahájit pátrání. Pane Abdule, neměl byste čerou náhodou k dispozici dva krumpáče, jednu lopatu, tři zahradní konve, sádrového trpaslíka, vývar z krtka, dvě vychlazená piva a jedno kolečko? Zajisté, to nebude problém. Ludvíku! Kde je? Ludvíku! Není tu. Jaký? Podívám se ještě do chodce. Ludvíku! Víte, co není tu kafe, co? Nebo? Ludvíku! Ludvíku! Tady jsou nějaké stopy. A krev? Chutná to jako Bčko, krev potomků Čingischána. To je přesně krev pana Ludvíka. No ale ty stopy jsou moc malé na to, aby byly lidské. To máš recht, pan Ludvík má přeci nohy jako slon. No. Příručku. A, pravda. Podle mé dětské obrázkové bible to budou jednoznačně gnomové. A stopy vedou tamhle. Rychle, pro zahradní kolečko. Smrdí, jak kdyby někdo položil kabel. Pane Ludvíku, jste v pořádku? Pane Ludvíku! Kležíš mi jako ulej! No, pane Ludvíku, pojďte! Pojďte! Pane Ludvíku, vstávajte, pojďte! Sedněte si, pane Ludvíku, pojďte! Ano! Ano!
Pane Abdule, našli jsme Ludviga. Bohužel byl už mrtvý, nedalo se nic dělat. Cože? Musíme ty gnomy okamžitě všechny pozabíjet. Výborně, dám to pro věci. Pane Abdule, byla tady vždycky tahle díra? No ano, ale byla zakrytá. To ale... To vypadá jako... gnomská díra. Určitě tudy odnesli pana Ludviga. Za mnou! Tyjo, to byla cesta. A kde to jsme vůbec? Určitě v nějakém gnomském doupěti. Musíme být opatrní. Rozhodně tu nastražili pasti. Kde je pan Abdul? Kde je? Pane Abdule! Pane Abdule! Pane Abdule! Pane Abdule! Slyším tam nic. Kdo to o tom teď? Tam jsou nějaké baráky. Jdeme tam. Nefunguje. Pane Abdule, jste v pořádku? Pane Abdule, je vám něco? Mé jméno je Ludvík Hák, potomek lorda z Háku. Vysílám tuto zprávu všem gnomům z celého světa, kteří se krčí ve stínech a bojí se vylézt ze svých úkrytů. Nenecháme se již nadále utlačovat lidmi, kteří si přivlastnili naše statky a vyhnali nás z našich domovů. Vezměme si zpět, co nám patří. Jsme tady. Čekáme.